Tak jeden moment. Tak jenom to děláš. Já kolik to postavím. Jo, a já nemůžu. Tak to dopadne se mnou. Hej, bacha! Bacha! Jo, brděne! Ale doufám, že tam není... Ty vole, vypadněte! Děsina, noze! Noze! Nesmí. Petečko. Nebo vyjedete vy, pojďte vy. Ale bych to říkala... Jsme jeli. Pojedeš taky. Nech to. Bych to říkala Jiřa, že se tady od hraben, ale jestli se podlo, že to bude jezdit. No, teď bych tady mohla běžkovat a... Nejdem ven, pojď sem. Tak kde jde? Jdem. To nebo jít, no. Nechceš je, tady se ho, jo, no. Ty stejně Já nepomůže. si myslím, že tady... Tak, Karol.